Tak to byl zápas, to jste neviděli doslova. Máme za se sebou 16. kolo Fortuna Ligy, což znamená, že máme půlku sezóny celý podzim uzavřený, pojďme se podívat na tabulku. Ještě není uzavřené celé kolo, nicméně Sparta přezimuje na třetí pozici s 32 body, druhá bude Slávie Praha a první bude Viktoria Největší překvapení pro mě v půletu chvíli je asi čtvrté místo Hradce Králové. Tam se to ještě může nějak změnit, nicméně pokud to udrží, tak za mě velmi slušný výsledek. Další utkání nás čeká se Sigmou Olomouc 28. ledna 2023. Jak jsem říkal, posledně vítězná sestava se nemění a tentokrát se nezměnila. Skoro. V bráně byl kovář, stopeři Serencen, Panák, Vytík. Před nimi malá změna, dostal se na hřiště Wiesner místo Mejdra, ve středu sadílek Pavelka, klasika na zelený. Před ním Haraslín, hrotový útočník Kuchta a na pravém křídle došlo ke změně Čvančara zřejmě z důvodu onoho zranění, které se přivodil v minulém zápase, tak ho nahradil Martin Minčev. Musím říct, že to byl nevšení zážitek, já jsem ještě nic takového neviděl, no, doslova jsem občas neviděl, <laughs> protože ta uh, byla chvílema opravdu hodně hustá a nebylo vidět uh, vlastně skrz, jak přes celý hřiště, vlastně pro mě protilehlá ta hlavní tribuna absolutně neexistovala, já jsem ji neviděl. <laughs> Uh, jsem rád, ale že se to odehrálo aspoň, že oba týmy souhlasili s tím, že se to odehraje. protože uh, kdybych se to odložil a já bych měl zase prostě domů potom, tak těch x hodin strávený ten den v autě by mě docela, docela by mě to naštvalo takže já jsem rád, že oba týmy na to kývli a že se to, že se to uskutečnil ten zápas, byl to výroční zápas 129 let Sparty, krásné, krásné číslo příští roku už 130 Sparta si připravila opět velmi zajímavý program před zápasem a samozřejmě i ty retro dresy, které tentokrát se, musím říct, se mi velmi zamlouvaly, velmi se mi líbily a byly i velmi aspoň dobře vidět, jak byly bílí, tak v týmoze byly dobře vidět, na do těch černých českých Budějovic, ty se tam nemohli absolutně najít na tom hřišti. Lepší dresy, jak říkám, než minulý rok, myslím si, že ty lety byly určitě zajímavější a hlavně jsme prolomili takovou tu kletbu těch retromačů, kdy ty výsledky nebyly úplně ideální. V tomto počasí je to samozřejmě takový jako všelijaký, nevím, co se o toho dá očekávat, může se stát cokoliv, že jo, prostě jeden balon z dálky, který tam změní nějak směr, Branka to špatně, špatně, vyhodnotí, blbě to uvidí, může to skončit v bráně a může vyhrát absolutně v podstatě kdokoliv. Myslím si, že ty kvality v tomhle, v tomhle počasí, jo, tak se to prostě jako vyrovnává víc. Naštěstí začali jsme dobře, když prostě ten minčep tam utě, utekl po té straně a dával dával na uh, Hraslína a ten vlastně trefil krásnou krásnou ránou do břevna nebo pod břevnou. prostě šlo to, šlo to do brány, takže pro Hraslína top, top, uh, top střela. Byl velmi aktivní v tom zápase. Určitě jsme mohli dát víc těch gólů, o tom se ještě dostaneme individuálně, bohužel jsme to zazdili. Takže byli jsme dominantní i takhle, jsme byli velmi dominantní. Byly tam pasáže, které se mi uh, velmi, velmi zamlouvaly, hlavně co se týče taktické stránky, že jsme v různých takových jako časových intervalech nebo prostě podle toho asi jak bylo potřeba využívali buď velmi slušného pressingu na polovině soupeře, který byl podle mě velmi efektivní, opravdu zvládali docela slušně žádný jako random pobíhání po place jako slepice k v kurníku a občas zase naopak jsme je nechávali hrát, nechávali jsme je bait a stahovali jsme se do takového jako low bloku a oni absolutně neměli nárok projít, vůbec nevěděli kudy, takže za mě po taktické stránce velice dobře zvládnuté. Pojďme tady k individuálnímu hodnocení, a kovář byl tedy opět v bráně, a nějak extra extra prověřen opět nebyl, zase musím říct dobrá defenzíva, nula, další nula, třetí nula v řadě, takže doufejme, že si to podrží. Předvedl tam velmi, velmi pěkný moment, kdy vlastně zase jako přehodil si hráče proti Pozni, projevil nějaký takový znak nějakého určitého sebevědomí, udělal tam, myslím, klíčku na dva hráče, tam prošel velmi pěkné, to musím říct, to jsem, to jsem ocenil, velmi zajímavé, takže úplně v pohodě kovář, v klidu, obrana velmi dobrá, Serencen, Vítík, Panák, u Panáka bych chtěl pochválit určitě rozehrávku co jsem viděl, tak moc pěkné balony tam posílal i v týmoze, byl schopný najít hráče, chválím, určitě chválím, velmi dobrá práce, v tu chvíli asi úplně stěžejní pro jakékoliv naše úspěchy je právě tady to Trio nalezené, panák Vitík Serencen. U vytíka serence na obavy nemám. U panáka mám obavy samozřejmě, že by mohlo dojít nějakému zranění. Přece jenom to koleno není už asi v nejlepším stavu. Takže jako tam by to byla škoda, když se teď takhle pěkně rozehrál, aby se mu něco stalo nějak se zranil že hodnotím velmi pozitivně tuto trojici. Tomáš Wiesner, který by měl Mejdra pro tenhle ten zápas na pravé straně, tenhle ten útočný wingback, tak měl tam určitě zajímavý momenty, velmi zajímavý, měl tam i horší momenty, je to byl to takový Wiesnerovský výkon, si myslím prostě, jo, ale jako asi v pohodě, jakože jo, OK, OK. Jarda Zelený na druhé straně taky úplně v pohodě. Myslím si, že velmi dobře zvládal právě třeba on ten pressing na té, na té polovině soupeře, kdy tam získal balony. Velmi, velmi dobré, jako stabilní, v pohodě. Jo. Ve středu pole Pavelka ten Ožil, prostě neuvěřitelný. Ten tak ožil, já jsem se úplně divil. Já jsem z něj byl úplně hotový v tomhle zápase. Velmi slušné, velmi slušné. Fakt jako zírám, jak se po té pozni zvednul, jak mu to pomohlo, jak jiné asi nastavení teď v té hlavě má, jak se mu daří, v na co šáhne, to se mu povede. Velmi zajímavé obrané zákroky, velmi zajímavý i dopředu, což se nevídalo. Satílek. V pohodě, úplně v pohodě si myslím. Nebyl to třeba tak asi výrazný výkon jako proti Slovácku minulém, v minulém zápase, ale jako v pohodě. Co mě trošku mrzelo, byly špatně zahrávané rohy. Takový jako nemoc kvalitní mi to přišlo od něho. Haraslín, samozřejmě Haraslín dal si gól, velmi aktivní a pokoušel se dál vytvářet si nějaké střelecké příležitosti, nějakou kreativitu tam ukazoval, nějaké klíčky, tričky, magicky. Uh, jo, jako v pohodě, myslím si, že velmi zajímavé, hlavně další gól pro něho, takže určitě dobré pro sebevědomí, pro něj možná byl že ten podzim v uvozovkách končí, ještě nás samozřejmě čeká baník, ale tak to je molkap, jo ale ta ligová část, že končí, protože zatím se rozehrál opravdu velmi slušným výkonům po tom debaklu, vlastně na Slávii, kde, kde byl úplně vymazaný úplně nulový. tak jeho odpověď, musím říct, výkonnostně adekvátní za mě. Minči na druhé straně, Minče tady na nahraděho Čmančaru, který ho samozřejmě jako šetříme po tom zranění, tak má asistenci, takže velmi velmi dobré taky. Hodnotím pozitivně, nicméně zatím si myslím v tuhle chvíli furt, že ten Minčev je lepší, když jde z té lavičky. Jo, myslím si, že do toho prostě vlítne, ale zase já se budu opakovat a říkám, není línej na krok prostě není línej na on tam lítá, on tam běhá, on tam napadá, jo, tam to vyřešil u té u, tý, u tý asistence vlastně, kdy to dával pod sebe na to hrasí velice dobře podíval se, eh, dal to prostě přesně tak, jak to dát měl, velmi dobré, líbil se mi, i když jako furt si myslím, že z té lavičky je pro nás eh, jako, jako větší taková, prostě větší zbraň v tuhle chvíli, ale jsem rád, že ten jeho progres stoupá, že to jde nahoru. Uh, hrot kuchta. Obrovské zklamání pro mě, kuchta. Uh, to, co jsem viděl, to jsem teda vidět opravdu asi nechtěl, a jsem rád, že v týmoze jsem mnoho toho vlastně ani neviděl, protože nezaujetí, nezájem, hlava dole. Uh, nepodporoval dostatečně ten pressing v kolika momentech i přesto, že on tam je hlavně proto, že umí jako presovat velmi dobře že jo, nebo měl by prostě tak uh, obrovský zklamání samozřejmě to vyústilo v to, že nedal tu obrovskou šanci na konci to už jako nevím co víc by ten chlapec chtěl uh, když je to útočník který byl schopný dát 15-16 gólů možná za sezonu, tak uh, nic, jo, absolutně nerozumím tomu. Cením to, že vybojoval tu červenou kartu, dostal se tam do toho uniku, zvládnul to, jo, byl faulovaný, asi tam nevím, nevšiml jsem si, že by tam ten dotek nějaký nebyl, takže asi jo, já jsem si teda myslel, že bude penalta původně, nevěděl jsem, že bude přímo jako červená a že k tomu došlo ještě jako před Vápnem, tak to mě překvapilo trošku, ale jako jinak z kuchty jsem byl fakt strašně zklamaný v tomhle zápase. On má hlavu dolů, on tam jenom tak chodí, prostě nezájem, nebaví mě to. A pak to samozřejmě, jak říkám, vyústí v to, že nedá úplnou tutovku, úplný doraz byl, bylo to teda ke konci zápasu. Míč měl obránce Budijovic, nahánil ho nějaký, nevím už přesně, nějaký hráč z party, presoval ho a ten Budějovičák se přibližoval ke Kuchtovi a Kuchta jenom takhle si tam šel, hlava dolů, nezájem, nezajímá mě to a v klidu ten Budějovičák kolem něj mohl proběhnout a vyvést vlastně ten balón. Tak to byl absolutní vrchol, jako to jsem teda z něj nemohl, to si říkám, to snad nemyslíš vážně tohle, to přece nemůžeš myslet vážně, jako když ostatní se tam fakt jako dřou, běhají tam jak mesi, nahánějí jak blbí a on tam jenom tak jako... Hmm, nebaví mě to asi nebo jako, nevím, nerozumím tomu. Za mě absolutně nejhorší na, na place. Chtěl bych ještě pochválit fanoušky, protože uh, si myslím, že se toho, uh, že tam ten kotel není a že tam nemá kdo vytvářet atmosféru, zhostili velice dobře. Uh, na to, že to ty lidi vlastně dělat nemusí, jo? nikdo není povinný to dělat, tak uh, se tam to ujmuli nějaká část. Fanoušku, vlastně tam byl i, i buben byl slyšet, takže si tam přinesli i nějaký instrument hudební, i tak si myslím, že se tribuny jako zapojovaly, protože byl aspoň v tom mém rohu u toho, u toho kotle, že prostě u kotle, <laughs> Nového kotle, tak jako si myslím, že se lidi zapojovali do těch uh, popěvků a, a jako interakce mezi těmi tribunami tam byla, takže jako myslím si, že když pak hráči děkovali, uh, anebo trenér príské hodně děkoval tomuhle, tomuhle rohu, kde jsem seděl, těm dvou tribunám, tak já uh, si myslím, že to bylo na místě, protože si to zasloužejí hlavně ty tam vedle, vedle co se seděli vedle toho našeho kotle, tak ty opravdu se snažili a, a jako všechna, všechna čest jim a, co jsem četl takhle jako v komentářích pod příspěvky z party, tak tam lidi píšou, že atmosféra byla tragická, že tam bylo ticho a že, pro, že píšou v Spartě, aby jako vrátila, navraťte nám kotel a tak podobně, tak <laughs> já nevím, jako jestli to tam píšou lidi, kteří na tom stadionu byli, tak se můžete přece zapojit, jo? můžete tam stoupnout, začít něco vyřvávat a snažit se strhnout celou tu tribunu, na to tak snadný není, že jo? takže Nevím, jo, jako nevím, proč píšete, že to bylo tragický, bylo tam ticho a tak, můžete přijmout svoji iniciativu. A takový to navraťte nám kotel a podobně, to si myslím, že bude čení na, na, na velmi špatném hrobě, protože nejsem si vědom toho, že by byl uzavřen ten sektor domácích vlajkonošů. že jo, ty lidi tam můžou přijít, je to jenom jejich volba, že tam, že tam nepřišli. Pojďme oznámkovat výkon z party v tomhletom mlha retro mači a vybrat hráče zápasu, mého hráče zápasu. E, za výkon dávám jedna minus. Chtěl jsem dát jedničku přece jenom, e, nebylo to úplně snadné v tom letom hrát, asi není žádná stranda, prostě je to omezený, že o tou mlhou. Ale zase jsem si říkal, že těch nevyužitých šancí tam bylo až moc a, a ta trstu hodně neproměněná, Kuchtova střela, tak prostě to schazuje, tak si myslím, že jedna, jedna mínus. Hráčem zápasu volím Lukáše Haraslína, nejenom, že si dal velmi, velmi pohledný gol, nevím, jestli dal někdy v životě hezčí gol, ale byl velmi aktivní po zbytek zápasu, nějak jako nezhasnul, snažil se dál, dal do toho podle mě úplně všechno v tom mači, takže si to zaslouží. A to je z dnešního hodnocení všechno, určitě nás čeká ještě tady na kanále nějaké hodnocení podzimu, to bude nějaký separátní video, takže pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, pokud jste to nový zvažte odběr a do příště se mějte. Ciao.